V dnešním videu jsem nucený kreslit. A jakož já sám dobře vím, že kreslit neumím, a jediný možná, co dokážu nakreslit, jak maximálně stickman, tak to bude trošku problém. Vidíte, že u dalšího videa dneska tady máme hru, ve které se budeme muset naučit kreslit. Protože budeme mít tady takový krásný příběh, ve kterém právě pomocí toho kreslení budeme muset pokračovat. Jak už si můžete právě všimnout, máme tady krásný začátek nějakého příběhu, ve kterém my, jako takový krásný stickman, jsme se dostali do školy a jak se nás tam trošičku zamknuli. Nebo alespoň tak nějak jsem to z toho pochopil, protože tady máme stickmana, který hraje hry, pak přijde mamka, dá mu tašku do školy a on že ne. A najednou z něčeho nic je prostě ve škole. Rád jsem zvědavý, kam to ten příběh potom dál bude pokračovat, jestli fakt jako se budu muset z té školy dostat nebo jak. Nebo jestli třeba budeme muset dělat jenom nějaký domácí úkoly, těžko říct. Pokud se vám bavili jako líbí, hoďte samozřejmě lidi like jako vždycky. Nezapomeňte hodit taky samozřejmě odběr, budu za to moc rád. Jo, a koukněte se ještě tak by the way do popisku videa na nějaký ten pořádný merčík. A my už se jdeme do toho vrhnout, takže touch to continue. Ano, jsme krásně ve škole, jak jsem říkal. No a v tuto chvíli už tady teda pomalu a jistě budeme mít nějaký úkoly, co teda máme teda všechno dělat. Hned na začátek mi říká, že a draw a line, jasně, máme nakreslit prostě krásnou čáru, jasně, takže to bylo takový v podstatě asi menší tutoriálek. A my vlastně, jak to tak jako vidím, tak mě přijde, jako vždycky budeme dělat nějaký úkoly a tam bude vždycky napsáno, co máme jako by v podstatě nakreslit nebo takhle. A pokud to nakreslíme správně, tak to bude jako v pohodě. Teďko prý budu muset nakreslit kruh, ježišmarja, dobře, tak jdeme teda na kruh, takže pomalu, ale jo, vidíte to. Víte to? Tohle je prej kruh, jo? Prej. Is it an octagon? Přesně tak. Vypadá to, kámo, jako prostě pětiúhelník. To je prostě hrozný. Já neumím prostě kreslit. Já jsem naprosto retardovaný s kreslením s myší. Ale dobře, jde to nějak zvládnout. Prosím, prosím, prosím. A prej to je kruh, dobrý, je to v pohodě. Hlavně je, že mi to teda jako takhle má prostě jako dali, jo. Prostě já neumím prostě kreslit. Je to se mnou prostě špatný. Pojďme ale dál. Teď máme prej nakreslit trojuhelník, což už takový problém teda jako není. Víte sami, cože almost looks like kompas. WTF? Prej, že to vypadá kompas, tak děláte si ze mě legraci. Počkej, tak teďko bude to trojuhelník. Hele, jo, dobré. Hlavně, že už jsou spokojený, takže dobrý, máme to. You did it. Přesně tak. Bude mi docela dost takový problém, že nahoře tam máme i životy. Takže jestli já to podělám ještě párkrát, tak budu úplně totálně v žití. Tady nahoře si potom toho všimněte, jak je tam ten level 4, tak tam potom vlastně jsou právě životy a už mám momentá 3 z 5, protože jsem to prej dvakrát podělal, to si fakt děláte legraci, ne? Takže draw a square, takže čtverec, hele, takhle, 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 takhle. Jak jakože? Book is it? Však je to čtverec, to na tom nechápeš. Kdy to je čtverec? It's a book, žádná knížka. Je to čtverec. Halo, I see a picture frame. Hej, co to je za kraviny? Díky, to normální čtverec. No dobře, tak to uděláme teda úplně totálně zase jednoduše, takhle, hele, takhle. A najednou to jde. No, mně přijde, jak kdybych chtěl, abych to vždycky vymazal a vždycky to takhle dál úplně jako znova. To je fakt prostě divný. Jak kdyby prostě chtěli, abych ty životy prostě jako ztrácel. Nevím, je to divný, ta umělá inteligence, co to tam rozpoznává, tak prostě je fakt divná. No a teďko máme nakreslit právě knížku a to jako je co sakra, jako to je takhle prostě CS. A najednou to vidí čtverec. Co to je? Co to je, lidi? Ha, najednou to je knížka, wow. Kámo, co se sakra děje? No dobře, takže tohle bychom teda nějak jako měli, sakra to je nějaká moucha, mu tady po něm teda krásně lítá. Je. On to teda po něm krásně teda hodil. Ok, a odemkla se vám nová barva. Počkejte, že vlastně už můžeme teda konečně jakoby vybarvovat. To by bylo velmi dobré, to se na to docela těším. Draw a pencil. Dobře, máme teda momentálně vybarvit, teda, nebo vybarvit, máme nakreslit spíš. Mám nakreslit normálně tušku, jasně, takhle prostě bude to, ježišmarja, kámo, no tak to nebude moc tuška. Uděláme takhle hrot, aby se neřekl, protože asparagus, já ti dám asparagusy, asparagusy. A tohleto, hele, počkej, toto bude už jako správná tuška, ne? Já teda aspoň v to doufám. Paintbrush, jaký paintbrush, žádný štětec, díky to normální tuška. It's paintbrush, hej, no tak to je fakt špatný. Kámo, já nevím, jak mám někoho přesvědčit, že to prostě není štětec, ale tak takhle? Asparagus. Jak to může být, kámo, kytka? Jak to může být kytka asparagus? Já fakt nechápu jako pointu, přijde si můžu jaký bude mykat nějaký barvy. Já fakt reálně nechápu, jak oni prostě můžou pochopit, že tohle je asparagus nebo prostě
něco jiného. Paintbrush, zase je to štětec. VTF. Hej, reálně, já nevím, jak vám mám jako dej nakreslit tušku. Jo, pak jako nevím. Snažím se, co to nejvíc jde, tak možná takhle udělám jenom tuhle tu špičku, jo. A takhle. A to teda vybarvíme, jo, takhle, aby se neřeklo, jo. Iž kam se tak blbě maluje, tepe tak hrozný s tou myší, tepe šílený. Paintbrush, zase jde štětec. Jak ti mám vysvětlit, že tohleto žádný štětec prostě není? Dík, to je tuška, lidi, neříkejte, že tohleto není tuška. Pochopili jste to sami z toho, ne? Že to je prostě normální tuška. Čak, kámo, čum na to, dík to vypadá... Ne, počkej, mě už asi možná napadlo něco, počkej. Mě už možná napadlo, v čem je možná problém, protože je možný, že ono to neustále teda jako vidí, že to je teda štětec, protože já teda vybarvuju úplně totálně něco jiného, než bych měl. Takže takhle teda udělám jakože tu tušku a právě, že teďko vezmu tu oranžovou a já jakoby vybarvím tohleto a ne, furt je to asparagus, kámo. Je to kytka furt. Já už fakt nevím. Já fakt nevím, jak je mám do hajzlu přesvědčit, že tohle je prostě tuška. Wow, to jsem jako vážně nakreslil tohleto a tohle je prej podle tebe tuška? To je za kravinu, kámo. Já už jsem prostě byl takový ten jakože, no tak ty vole, já nevím, tam prostě budu kreslit prostě nějaký blbosti a prostě najednou to třeba vyjde. Jo, a teď si všimněte, že tady prostě týpek, nějaká Jasmína prej nakreslila tohleto a tohleto přesně jsem tam kreslil a ještě líp, ještě já jsem to dokonce i vybarvil. Ne, prostě. To nebyla tuška, ne. Tak to jsem fakt zvědavý, co teda ještě pro mě dál jako připravíte, protože ty kráso, ne. On mi potřebuje gumu, Ježíši Kriste, no to dopadne, já už to pevím, ale když vlastně nakreslím něco podobného, co je tady takhle nahoře, tak by to mohlo být v pohodě. No tak počkej, tak pojďme to vyzkoušet. Takže uděláme teda gumu, která je takhle tamhle nahoře. Ale toto by mohlo dávat, je, úplně v pohodě. Tak to bylo úplně v pohodě. Teďko to krásně rozpoznalo, takže máme gumu, je to hotový. To tady bude tentokrát, co teda teďko potřebuješ další věc, jako další věci? Trashcan, OK, potřebuje koš. No tak to by nemělo být zase tak těžký, ale počkej, uděláme takhle koš, jasně. Pej diamant, jasně, kámo, hele, počkej, já to takhle teda vybarvím, nebo jakože tam jsou takýto proutí, že jo, mezi tím, ježišmarja. Trošku basket. To ne, to není ono. No jak mám sakra udělat nějaký odpadák? Takhle prostě jako normálně takhle odpadák a takhle jakož to bude. Je, vážně? Teď to vypadá jak sklenička. To bylo předtím, tak bylo daleko lepší. Co si bude? Ježíš Maria, to jsou jaký kraviny, že takhle blbě vždycky rozpozná, to je hrůza. Já teďko to teda po mně chce, abych teda nakreslil hodiny. Dobře, tak nakreslíme hodiny. Takhle a takhle. Jo, ale jednoduchý hodiny a rozpoznalo to. Díky bohu za to, protože co na tom tom nechcete rozpoznat, ale na jednu stranu, to jsem si říkal i předtím u té bytomý tušky, že jo. Nicméně týpek furt teda neustále kouká teda na hodiny, jako kdykoliv, že ta hodina skončí, takže velmi dobré. By the way, nechápu, proč mám teda furt zase teda koukám jako ty srdíčka, mám zase 3 z 5, btf. A co teďko, prej si máme teďko tady dát šálek kávy, OK, no tak tohle bude docela těžký, protože jak chcete nakreslit šálek kávy, tyjo, ještě já fakt jako nevím, ale počkej, to maximálně, že udělám takhle jakože šálek, takhle jakože takhle. Aha, OK, tak stačí, že uděláte prostě šálek a to je hotový. Tak hledu stranou, díky bohu, že to takhle teda fungovalo. A mám dalších 6 srdcí. Pojďme pokračovat dál. Teď už je to začíná být takový jako trošku jako celkem lehký. Potřebuje teďko prej jabko. A pozor, já mám teda zelenou. Takže asi OK, uděláme teda normálně takhle tohleto. Teďko tady nahoře a lísteček, aby se neřeklo. A máme jablíčko, easy. A je špatný teda to, že nemůžeme vybarvovat, nebo jako nemůžeme. Samozřejmě můžeme vybarvovat, ale evidentně ta hra to vůbec nepozná, když jako budete takhle nějak něco vybarvovat. Kámo, dobrý červík, co? Dobrý červík. Jako toto máme vyřešení, takže pojďme pokračovat dál. Kalkulačku. Jaj. OK, no tak teď se přiznám, že teda vůbec nevím, jak mám udělat kurňa kalkulačku, tak takhle, OK. Jako vážně mi to hned takhle přijalo, to si děláš legraci, ne? Já jsem chtěl ještě udělat hezky krásně display, nebo nějaký tlačítka, a ne, prostě já udělám čtverec, a jo, je to v pohodě. Nemusíš nic dělat. No, takže pěkný, no, velmi pěkně. No, tak co teď bude teda dál? Ježma, teďko máme udělat nějaký teda fan, OK, no, fan, nějaký větrák, takže takhle, jako vážně. Kámo, já jsem ještě ani neudělal tu vrtuli tam a prej to v pohodě. Jak je tohoto možný? Jako rozumím tomu, no, že prostě pokud se s tím úplně totálně jako štvete, aby to bylo úplně totálně co nejvíc do detailů, tak vám ta hra řekne, že to není ono. Ale pokud to uděláte úplně takhle nejvíc jednodušejc, jak by to mohlo jít, tak to funguje a řekne ti, jo, kámo, ty jsi to úplně totálně vystihnul, takhle to přesně vypadá. To je kravina, lidi, to je šílený, já úplně, ne, že ne, dostávám z toho nervy, to je úplně, ah, no.
Pojďme pokračovat radši dál. Dáme si teda tentokrát teda pizzu, uděláme takhle pizzu, bude to kompas, ok, tak tentokrát mi to asi teda jako jen tak jako nevíde, no. Tak tam dáme nějaký takhle jako věci, aby to vypadalo jako, že to je pizza, ne, je to kompas, ok, tak uděláme to jinak. Takhle, hop, hop, smiley face, ok, tak to se teďko celkem řítí. Tak počkej, jak to teda uděláme, jak mám udělat do háje pizzu? Možná mě napadlo, že uděláme jako čtvereček pizzy, jo, takhle, it's harp, jo, to harpuna, jasně kámo. Je to harpuna normálně na pohodu. Tak třeba takhle, že bych to vybarvil, bylo by pizza, ne, prosím. Harp, jaká harp? No tak, přijmi mi to, nikdo to je pizza, kámo. To je prostě kousek pizzy, žádný diamant. Dělej, nikdo to je naprostá pizza, kámo, takhle. No tak, dělej, jako tam mě... Jo, hele, je to tam. A takže, kámo, z diamantu se prostě stala pizza. Jo, to je logický. Dává to logiku jak hovado. Pizzu vytáhnul, kámo, a teda ne, že ne, jo, vytáhnout pizzu prostě spoza klobouku a prostě pak to sežrat, no to je fakt nechutný. Dáme si poslední level lidi, 15. Jsem to osobně zvědavý, jako kamerečko to dále dopadne. Mám prej nakreslit noťas, což by snad tak jako těžký pejt nemělo. Uděláme doma takhle, takhle a oktagon, cože? Jo, jako dvě čáry uděláš a máš oktagon. Tady myslím si, že se trošičku někdo spletl, no jako nevím, no. Takže počkej, takhle, že bych udělal teda jako noťas. Počkej, kámo, já fakt neumím, já neumím jako kreslit, to je fakt špatný, to je fakt špatný. Tak počkej, takhle uděláme teda jako obrazovku a takhle jako klávesnici. Jo, dobrý, je to tam. Je tam reto, nějaký Battle Royale, kámo, a nová barva. No i co, já myslím, že tady to krásně ukončíme, to je ten, jo, barevný příběh, který musím vymalovávat, je teda na mě možná až moc těžký. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a jo, prosím lidi, nenuďte mě, abych už něco kreslil, fakt to nedopadne dobře. Tak zatím mějte a zatím čus.